Děkuji. Ještě si vem pásku, Lukáš Latinský. Lukáš Latinský. Děkujem, Luky. 16.20 čas. Díky, Luky. Máš zač. Všechno moje budky se jí. Pro Adelku. Tam máme piči, jo? Děkuji, 16.20. Děkujem, že jsi takhle. Krásný. Kdo pak to asi je? Tohle asi můj Lukáš. Jasně. Lukáš Pazdera. Známá firma. No, chtěl to. Hezky, Luky. 16.57. Já nevím, Nikče říkala jenom první tři, jo? Mě Petře ještě zkontroluje, aby tam nikdy nevyskakoval výsledkář, to je rok narozený. To je nic, ale ten soupeř tam je prý. A možná klub dá taky. Taky tam není. Místo toho klubu, ať je tam to byli. A jenom teda teďka první tři, pak už jen. No teď bude třetí muž a pak dlouho nic, asi si myslím. A jestli bude žena, to ona si nestínem. Ahoj. Ahoj! To jsme mohli urychlit. Dobrá práce. Jsme jeli ze Šumavy a zjistili jsme to. Ale jsme tu a nahnali jsme se spoustu lidí. Já jsem všem řekla, běžím, běžíte? A oni přišli, ale já neběžím. A tady Jindřiška Sikorová z Dobrýho Anděla. Znáš Dobrýho Anděla? Znám. Jak se Jindřiška Sikorová? My jsme i hodně spolupracovali, ale teď já jsem zapomněla s tím. Jo, se Šárkou. Martin Linda. Jeli ze Šumavy s Jindřiškou. My jsme nekratili. Já jsem zastavila Ričáku. Čau, Marti. Gratuluju. Dobrý. Jsme měli s Jindřiškou ze Šumavy a prostě to nešlo pro je. A ještě nebo už tě máme držet? Ano, Lucian, hodně si vám to nevadí. On to každý může radovat. Já bych chtěla Nikolas Bjurič. Ty vole, ty vole. Z nuly, ty vole. Proto tam máte vodu a tady jsou a tak, jo, tak si dejte. To já si potřebuju. Nebo jak to je? Tak to je dobrá, tady jako here to win race. Se běží nebo Luky, tak já budem držet tady sliční hostesky. Dobře. Oni budou probíhat. Já to nějak vládnu, ale... Ježíš, nesíháme. Teďka bude dítě, nebo mladý muž. David Všetička. Davide! Ahoj, dítě! David Paták. Dobře ty, mané. Čau, miláčko. Další. Berte si to dítě někdo. Já tě odnesu. Hezky, pojď.
Že běžel po 4 minut. David Čikora. Ano. Sedmej. Je to soused. Lukáš Gregor Vosnej. Okay, Devonport. Okay,
No, to je priorita. To je priorita, jestli jsem to ještě zvládli. Krásný místo, tak možná ráda. Jo, jasně. Pane, chtěl jsem se stařit. 15. Holky, nevím, jestli tak někým vystřídáme. Ať jsme užitečný, když jsme nevěděli. No, nemysleli jsme, že to musí nějak brát. Jo, já vím, já jsem jich slyšela. Udržím vás. Dobrý. Tady píše nějaký dítě, říkám, to je možná moje, to je moje, naše. Dítě, Maťo. Počkej, čip. Děkuju. Kolik jsem byl? Dobrý. Jsem se to... Chtěl jsem dělat, vidíš, tak jistru. Paráda. Thank you.
Honzovi. Pojďte, paní holka, pojďte. Vrátím čip, neboj. Tak se ven. Ty měl jsi 30-15. Nebo počkej, až bude na jednom papíru. No já tě prošvihla. Drž, to je ono. No, tady je nějaký cyklista, to se nechám běžet. V čelém tréninku není se poblít, ale je dobrý vědět. Já nechci